84 let bylo nejstarší soutěžící turnaj v petangu, který se uskutečnil koncem května v Luhačovicích. Druhý ročník akce nazvané Senior Cup organizoval Zlínský kraj spolu s Univerzitou Tomáše Bati a Luhačovskými lázněmi. Záštitu opět převzala radní Taťána Valentová-Nersesian. Zlínský kraj dlouhodobě pořádá turnaje v petangu pro domovy důchodců, a to jak na úrovni kraje, tak na úrovni celé Moravy. A velice často se stávalo, že kluby a organizace, spolky se nám hlásili, že přijedou právě s těma domovama seniorů hrát. A jsme řekli, to nejde tak úplně, protože ono přece jenom dovednosti jsou rozdílné, ta výkonnost. A tak krajský úřad vymyslel Senior Cup, který se v lázeňském městě konal už podruhé. Aktivně se zapojilo 28 družstev, ve kterých bylo 112 hráčů. My jsme klub důchodců Horní Bečvy a na turnaji jsme veselí seniori. Přijelo nás celkem 8, uhráli jsme 10 bodů. Jana Pospíšilová z Horní Bečvy přiznala, že členové jejich týmu toho kvůli nepříznivému počasí moc nenatrénovali. My jsme totiž před 2 dny měli oslavu vajíčiny, nebo prostě pojídání vajíček, a tam měl probíhat petangový turnaj, ale lilo, lilo a lilo, takže nebylo kde. Při pořádání letošního Senior Cupu překvapilo organizátory především nečekaný nárůst zájemců. Musím říct, že mi hrozně líto. Letos se stalo to, že tak vzrostl zájem, že jsme nebyli schopni zdaleka pokryt všechny přihlášky. Zůstalo nám asi 20 družstev pod čarou, takže nás to povede k zamýšlení, co s tím budeme dělat pro příští rok. Jestli existuje nějaká cesta zapojit více družstev, tady jediné riziko je, že podobně jako loni by nám mohlo zapršet a pod tu střechu se prostě asi nevlezem potom ve větším množství. Letos ale počasí přálo a na lázeňském náměstí mohla kromě sportovních her vesele vyhrávat také cymbálová muzika Vincůch z Valašských Klobouk. Seniori navíc v průběhu soutěže využili nabídky kratších regeneračních procedur, improvizovaného kosmetického salonu nebo zavítali do místnosti se společenskými hrami. Nejstarším kolektivem Senior Cupu s věkovým průměrem hráčů 78 let byl klub seniorů Malenovice. První místo ovšem vybojoval o něco mladší petang klubu Brumov Bylnice. Druzí byli členové svazu tělesně postižených z Rožnova pod Radhoštěm, třetí seniori souboru Jasénka ze Vsetína a čtvrté místo připadlo senior klubu Sehradice.